Welcome one and all to the Russian Grand Prix. We're just a stone's throw from the Georgian border here at Sochi as we get ready to begin the race that served up an absolute cracker back in 2015. A last lap collision between Kimi Raikkonen and Valtteri Bottas sparked controversy in that race, so let's hope the racing is just as tight today. It's time to go racing then, the Sochi Autodrome, where the long run down to the heavy braking zone at Turn 2 is one of two DRS zones around this 3.6 mile circuit. The other, of course, down into Turn 13. 18 corners make up a lap here today, with an average speed somewhere in the region of 130 miles an hour. And alongside me to take you through it all is none other than Anthony Davidson. This was a circuit that I think, in its inaugural race, got off to a bit of a shaky start, but since then it's really drawn the fans in and become a very popular event. What do you think changed? Well, this just goes to show the importance of fixing problems as and when you discover them. As a complete unknown quantity in 2014, the tyre choice was quite conservative, which didn't really allow much in terms of different strategy options, so it was pretty much as you were from lights to flag. But that was a great learning experience, and we came back the next year and had a really exciting Grand Prix, with battles for the podium going on all the way to the final lap, so hopefully we'll be treated to more of the same this year. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position then, and Valtteri Bottas will line up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Leclerc, Max Verstappen, and Ocon, Ricciardo, Hamilton, Alonso, and Nico Hülkenberg, Perez, Gasly, Romain Grosjean, and Sainz, Ericsson, Stroll, Stoffel van Dorn, and Brendan Hartley, Magnussen, and Sergei Sorokin rounds off the grid. We need a big effort today if we want to catch Ricciardo in the Drivers' Championship. Zdravím vás, já jsem FG61 a dneska vás vítám u 16. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Tak, po velké ceně Singapuru, kde mi Ricciardo zase utekl v šampionátu, se nacházím na tači v Rusku a tam věřím, že bych mohl zase vést šampionát já. Na mačinu, ale prše by nemělo. A je než. Bota si odlepl skvěle. Já jsem si braní útoku, jak se prostě napekla. Tak šáda letelka. VSC deployed. The virtual safety car has been deployed. Ericsson, jenom 10 jezdců. Ty vole, co se to stalo? Tak tady jsem se blbě vracel. V souboji s Charlesem Leclerkem. Možná to také Vettel. Tady Daniel Ricciardo. A Vettel tady byl do cesty Estebanu Okonovi. Požádná skrumáž teda, no to vám teda povím. Všude samé trosky. A aby toho nebylo málo, tak přišla taky černá vlejka. Tak tohle jsem já. A už jsem to přežil. Další jsem, to je Sebastian Vettel. No a pak už se to všechno jenom sesypalo. A diví se, že za tohoto jenom virtuální safety car. Tady Max Verstappen Ricciardo. Byl tam kontakt. Tak tohle už je Esteban Ocon. On tady jel Vettelovi přímo do cesty. Vettel se k tomu přímo tak jako se být. Vlastně Ocon se k tomu přímo tak jako se být houslí. Když ho nabere takhle ze zadu. Tak
Lewis Hamilton, co on? On to, ten to přežil a také poškození. Fernando Alonso, ten takové štěstí neměl. Nebo ano? A to by tak začernal. Tak on mohl spadu Nika Hülkenberga. Skoro to zvládnul. Skoro. Teď se to pres. Čečoko. V realitě by za to byla červená vlajka. Jako tady nezareagoval včas a ulomil si svoje kolo o svoje pravé přední kolo o levé zadní Fernanda Alonso. Co Pierre Gasly? Tak ten jen tak takže nevlazí do Hamiltona. Ten je jeden z dalších z těch šťastných. Rozřád, tady je Robin Grosjean. Ten už takové štěstí neměl. Co Carlos Sainz? Lehký kontakt se s tím starým kolegou Nikem Hülkenbergem. To Marcus Ericsson. Úplně bezdůvodná černá vlajka. Ale ta černá vlajka je jenom zatraceným bugem. Ericsson čukl do hásu Romaina Grosjeana. Tak tentokrát už je to pravda, tak Grosjeanova vita a Fink Ericsson hydá, co Lance Stroll? Tak je to schytal. Tohle je stopu Fando. Tohle už je Brennan Hartley. Také schytal pár poškození. Sergej Sirotkin, jediný ruský závodník, za ním Kevin Magnussen. Než se podíváme na onboard, tam je Sergej Sirotkina. Co za projel tu první zatáčku, tak je konec pro něj. A Magnussen toto všechno měl všechno před sebou. Také s tím nemohl nic dělat. No takže zrekapitulujeme to všechno. Bottas tento přežil, Leclerc si se udržel ránu, ale pokračuje. Já se schytal poškození. Ricciardo také zapletený. Ocon, pochopitelně Hamilton. Alonso. Hülkenberg. Sainz, Perez. Ericsson, Stroll, a také Sirotkin, Magnussen. Vážení přátelé, to samé není pravda. Jak? Illegal maneuver, seat that position, or receive a penalty. Okay, box, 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 we're adjusting the strategy. Come in this lap. Další nesmyslný bug. Na to doče F1 2019 nebude. A to je nesmyslné udělování černých vlajek. Tak nás stačí jenom 9 jezdců. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. A já musím do boxu. A navzdory tomu, že nemám co nic jít, tak se dostávám před Daniel Ricciarda. Ale vypadá to, že je Renault to schytal.
boxech. Gasly, ten projel velice dobře. Ten jako jeden z mála neutržil poškození. Tak to výží. A tady už je Carlos Sainz také poškozený předním křídlem. Tak tohle je neskutečně bláznivý začátek. Teď už je tam ještě zůstanou nějaký trosky. Ano! První trojice ta se oddělila. Sebastian's got a problem. He's out of the race. To vím. Vím, že má problém. No a vypadá to, že budeme ale aspoň na místě čtvrté, pokud... ...se dokážu pohodit dostat před dvojitě Toro Rosso. Leží, jezdí na čtvrtém a pátém místě. Pokud no, uvidíme, jak bude hra v F1 2019 vypadat. Jsou to další dva klasické vozy. McLaren MP4 Konca 5 F1 Sony a Ferrari F1 90 Elena Prosta. Tyto ikonické vozy dvou velkých rivalů na přelomu 80. a 90. let. Mimochodem ještě Xenovi. Xen, který pohodlně není mezi námi. Vecelu to bude 25 let. No na Kásle to už taky nebude. Krásně, to bude těsné. Lusko, strach, jestli ježím na to, že bych mohl být lídr šampionátu. Ale není nic u konce. A závod je plný. Dvou nesmyslných diskvalifikací. Dneska nemůžu bojovat s Ricciardem. Na Hartnera by tohle toho stačilo. Kdyby jich zajel hátě do boku teď. Tak by hodně spadl.
No on musí do boxu. Teď Valtteri Bottas a Charles Leclerc. Our gap to the car in front is 6.6 seconds. Verstappen se posunul okamžitě na první místo. Má před sebou čistou trať. V boxech také Pierre Gasly. Na Bottas se ani Leclerc nebudu stačit. Na Gaslyho už ano. A Gasly je dokonce za Ricciardo a vrátí se před Lewise Hamiltona. What happened? Let me know you're okay. Ah, tak tady Brandon Hartley. Výrazně podřadil. Ty vole. Tak teď jsem se mu vyhl jen tak tak. No, nemám nějak výrazně poškozené. Na Hamiltonu už je nalepený na Pierrovi Gaslymu. Takže teďka už bude jasné, že ti, kteří dojedou do cíle, budou bodovat. Takže to jsou banování za překročení trasových limitů. Už přišli změny pravidel, to jste mohli vidět a všechny ty vývojové body, které se za dosavadní sezónu sbíral, teď jsem je použil k adaptování motoru. Sice jsem k dvojici Verstappen Leclerc blíž. Takže oni mají mladší pressure.
pneumatiky. Ovšem, pokud teď budou lépe s výstupenem bojovat, sice nic dotáhnu, ale první místo v šampionátu to pořád nebude. Start dnešního závodu mi připomněl tu karnáž z velké ceny Belgie 1998. To ale bylo na mokro, tady se to stalo za suchých podmínek. Tak to mělo se musí dávat bacha, ještě jenom si do takové limity a bude z toho šestovat penalizace. Musím bránit výrazy útokům ze strany Daniela Ricciarda. A Verstappen má problémy. Verstappen je pomalý. Žlutá. A safety car. Ty vole, někdo mi volá. Já jsem nastupník vítězů. Ten hovor se vyhýbil. Ty vole, zpomal! Drive-thru penalty, jo, to snad. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Ten je nekročně pomalu. No a ještě máš šanci na vítězství.
samozřejmě nějaké souboje s Charlesem Leclercem. Došlo mezi nimi ke kontaktu. No tam byl ještě jeden úlomek. Gasly končí! Co se stalo, Pierre? Tady Hartley, Sainz, Hamilton. Gasly už nikde. Teď už ta delta zmizela. A potočil nás jen 8. Jeho na 4 kola. No a teď Singapuru nás bude čekat dvoukolový sprint. Ty vole, no. Tady už jde o titul. Mezi mnou a Ricciardem. Ale také se to zomotají, jak se vlastně napadl tak Max Verstappen. Už jsem dojel dvojici, Bottas Leclerc, vlastně trojici, Mailander, Bottas Leclerc. Takže tohoto kola a nepočká ani na Sainze, ani na Hartleyho, ani na Maxe Verstappena, který se stále nedostal do boxů. Teď máme v boxové uličce. A dvoukolový sprint začal nájezdem do předposledního kola. Leclerc opět ztrácí na Bottase, ale já to chci využít. Are you all right? Engine off. Engine off. And that was the same trick. Leclerc. Ano, brother. Are you okay? That was a big one. No, ta třetí zatáčka. Ta je hodně náročná. Tam na ní musíte dostat smyklu, tak jak tom předvedl Romain Grosjean v roce 2015, tehdy z Lotusu před kůže Renaultu.
tak ten tlačí. Najíždíme to poslední okolo, vátej pro sami, teď se tam vyjá. Ty vole, no. Je to prostě náročná. Zdá se nic nevymyslí. Chyba. Tak jsem ta vlajka, bota s pleží cílem jako vítěz. A já jsem druhý. Great drive, great drive. We're really happy with that performance. And Mercedes have pulled off a great victory here today. Tak tohle byla šílenost. Ale vám tady Bottas. Gunep? No, poslední Bottas vyhrál. Závod mé kariéře. A Charles Leclerc obránil třetí pozici. Brennan Hartley. Na každému. Bernard to nedovolil dojet startovní pole. A tak bude kůže černé místo, které je zároveň místem předposlední, možná Max Verstappen má kolo ztráty. Čtvrtý Ricciardo, pátý Hamilton, šestý Sainz, sedmý Hartley, osmý Verstappen, dva zbytek, nedokončili, jsou to Pierre Gasly, Nico Hülkenberg, Sergej Sirotkin, Lance Stroll, Stoffel Vandoorne, Kevin Magnussen, Romain Grosjean, Sebastian Vettel, Sergio Perez, Esteban Ocon a také tu máme dvě nesmyslné diskvalifikace u Marcusa Ericssona a Fernanda Alonza. A tady se ještě jednou podíváme na tu karnáž, která se odehrála.
se startem, tak teď. A tady už jsem já bez předního křídla. Tak poháru jestu vedu s náskokem jednoho jediného bodu před Danielem Ricciardem. Bottas s Hamiltonem zase prohodili. Ale Nico Hülkenberg nazdory tomu, že nedojel. Tak má, tak se dostal před Romaina Grosjeana. A Hartley se pochopitelně posunul. A pohár konstruktérů. Úplně bez změny. Tak takhle málo nás nemohlo dojet. A tohle by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali. A zatím nashledanou.